Ještě vás, já se vítám vás z 29. dílu z Farming Simulatoru 17. A dneska teda nejdřív teda resetneme ten kombajn, protože musíme posekat to pole 28. Tak, kombajn. Teďka teda ještě tu lištu. Nevím, kde ji mám. Tady. Tak. Tak teda můžete vidět, že jsem si teda doplňoval osivo a to hnojivo. Couváme k tomu. Tak. Tak prej ještě nějak líp. Jo. Teďka jak se to dá složit. Tak? Ne. Tak, jo. Tým asi nepůjdu, takže... Ne. Rozložíme to zatím. Takže trošku rozbouráme značku, ale to neva... To není... Jo, dobrý, projel jsem. Dobrý. Je zajímavý, že ty lidi se nějak nebojí, nebo tak. Nic tady je jenom jakože, aby to vypadalo trochu víc reálně, si myslím, jakože ten jako... Nějak je teda tma, takže já teda zrychlím čas nejvíc, co to jde. Máme to světýlko už za chvíli. Ježíš, traktor. Zkusím o něho zavadit, ale nevadí. Máme teda ještě kupu těch balíků. Ale jak tam svítí, to je celkem hezky. Tak, tady to máme. Potom sem teda zasadíme sojový boby. Jako vždycky, nebo ne, jako vždycky. Teď máme ty... Jo, jak jsem vám teda zapomněl říct, že jsme teda vydělali tím prodejem 300 tisíc, což je hodně v pohodě. A teda... Příští díl teda bude speciál. Asi, ale tak asi vám to můžu říct. Já si teda, uděláme si teda nějaké dřevo. Když je ten 30. díl. Tak teď dáme toho pracovníka a to si teda odvezeme na farmu. Jak teda tady už to máme teda vyrostlo, že taky pod, tedy za mlíku jsme teďka teda vydělali 4863, takže v pohodě, tady už teda někdy máme teda taky vyrostlý. Jo a jinak jsem se teda rozhodl, že teda prodáme ten traktor Lamborghini, nevím za kolik, a koupíme teda jako nějaký menší, ale levnější traktoru, protože ten vůbec nepotřebujeme, ale tady teda zbytečný, takže kdybychom jako něco nějak tak potřebovali, tak můžeme použít teda ten malej, takže ho teďka prodáme až tady za parku někde. Tak, semka třeba. Jdem tam. Tak to asi necháme tady napojený, tak teďka dáme garáž za 123, tak to je hodně v pohodě. Yes. Teďka tady najdeme traktory. Koupíme třeba tady ten New Holland. No, ano. To nevím, k čemu je. To nepotřebujeme. A jinak tady dáme třeba, no, ty standard. Takže buy, yes. Vezmu to teda rovnou na farmu. To bude úplně stačit, si myslím, že tady ten. Až jsme tím vydělali tady nějakých 40 tisíc, což je v pohodě. Peníze teď potřebujeme, i když jako máme docela dost, ale... Rovnou teda splatíme nějakou půjčku, co ještě máme. Kolik ještě musíme splatit? 6,43, tak to teda splatíme. Vždycky si půjčujeme, nebo?
Jo, teďka jsme vrátili, to je dobře. Proč to musíme vrátit tak moc? Ještě teda musíme vrátit 240 tisíc, už teda máme teda jenom 283. Takže tak. A teda zkusím ještě teda něco vydělat za kamerou. Uvidím teda jak. Mám to tak teda kličkovat. Možná bych... No to asi ne. Ještě jsem nechtěl. Já jsem říct, jako, že bych teda ještě jako jednou posykal všechny ty pole. A to bychom, to bych prodal a potom bychom jako znova zaseli a třeba zase něco jiného, ale to se mi upřímně jako nechce moc dělat. Ale asi to tak udělám, aby jsme teda měli dost těch peněz na to, i když jako si to jenom půjčím, ale i tak to teda udělám, aby se udělali aspoň nějaký malý progres za tou kamerou. Říkal jsem se teda jako, že nechci nic dělat, ale myslím si, že takhle trochu to nevadí. A jinak teda jako tenhle díl bude mít tak 20 minut. Úplně teda nevím, jako co bychom mohli dělat. Tam se tak jako podíváme, co tak jako potřebujeme. Jinak teda ještě musíme dovézt vlečku a tento traktor na to. Na... Nebo k tomu poli 28. Protože ten kombajn už to má skoro hotový. Nebo skoro plnej ten. Skoro plnej ten tank, nebo... Tak, tady ho asi zatím někde zaparkujem, třeba tak, no to je jedno. On už je teda plnej, takže... Tak. Tady ten, reset, yes. Ale vlastně nejde, myslím, ale vlčka toho, že resetnout. Dobrý jde. Kde ho máme? Tady. Ten, který je taky musíme umít někdy. To by se teda mohli taky, ale možná dneska udělat. A dotankovat, no, to taky. A nebo ne, to je ještě dobré. Tak, jeď trošku. Jak teda to dřevo budeme dělat asi tam u těch prasat. Ježiš, pozor, dobrý. A to bude hodně jako té. On tady je tak jednou tam, jednou zpátky a tak ani ne do půlky a už to má plný, takže to bude taky hodně. Tak brzdíme, kousek. Nasypej a my se teda půjdeme podívat tady, co teda potřebujeme. Co ty krávy. Buď mají teda málo jídla. A... Takže jim teda dáme to jídlo rovnou. Jak teda musíme být, aby jsme mohli to? Tam budeme muset být asi nějak takhle. A teda co byste taky mohli udělat, že bychom mohli tak začít prodávat siláž. Taky někdy musíme. Ano, to bych teda koupil pole nějak u toho, takže teďka určitě ne. Aha, to bude vysypávat takhle. OK, že... Jsem se nejel blbě. Pojď, to je zase nejhorší, tady to zatáčení u tohoto. Ono to je takové, jako, že se to otočí na místě. Tak. A note. No tak nemusím ani tak jet. To si tam dá všechno? Ne, už jsem si myslel. Tak, to tady můžeme nechat. Kam tady zaparkuju? Tak určitě do cesty ne.
No, třeba tady tak, to tam nějak uklidím. A co dál? Dál teda... Jo, chci se podívat, co... Tak asi na to bych koupil pole 7, no asi, nebo nějak tak. Nebo asi, ani ne, nebo to prostě budeme třeba, to můžeme dělat na nějaký poli, to je jedno. A teďka to ještě nebudem dělat. A teďka teda ještě vyčistíme těm kravám. O, je to teda vyrostlo pěkně. Kde mám to? Tady. A ještě trávu, no to uděláme teďka teda. Takhle tady uklidíme, tak. Napojíme toto. Tak jsem to tak jako, ono to jede hrozně rychle, ten traktor, vždycky nejsem schopný to vyzbírat. Tak se to hnedka úplně zaplnilo, tak to bylo dobrý. A teďka máme hodně trávy. Nebo hodně. Už jsem se teďka nazbíral ještě víc dolů. Hej, tak to měla teďka celkem tady štve tady toto. Ta hrouda tam něčeho. To hrozně, jak se tam furt dává, jim dáte nový jídlo, oni to začnou hnedka nějak házet ven. Čiž jsem se teďka jako jsem si myslel. Jsem se fakt zasekl na hroudě nějakého jídla, jo. Tak to ne. No, ještě že tak. Tak a co, teďka jsem teda zapomněl, co jsem chtěl udělat. Co fakt teďka zapomněl. Co jsem to chtěl. Jo, tu. Jo, tak teda zpomalím čas, když to je už teďka jedno. Já tam chvíli lidl tady, ať toto. To ještě vydrží do konce tohoto videa. Aspoň trochu, jo. Takže tenhle traktor se na to vezmem. Má ten přední na to? Jo, dobrý. To už to má teda zase plný, takže to musíme vysypat. A půlku teďka budeme mít, no takže z tohle pole si myslím, že tak jednu celou vlečku budeme mít určitě. Tak. Teďka teda toto. Napojíme to. Toto já nechci sebou. Dobrý. A začne třeba někde tady. Takže jak? Tak, začne tady sekat. Teďka teda tak. Tak, teďka se to rozdělu. Tak. Teďka by se teda měli normálně už dělat. Ano. Teda sbíráme travičku a pojedeme prostě směr k těm krávám. Jak po té trávě pojedeme. Že by to, nevím teda, jestli máme zasazené na tom pole 12 trávu, doufám, že jo. Ne. Nevím, proč jsem tam teda jako nezasadil, ale OK. Tam musím zasadit. A už teď mě to jako moc úplně jako nebaví, takže
bych jako to nějak nehrotil, prostě bych tam dojel a někam to vysypal. A potom bych prostě to udělal z toho pole, nebo nikudy ma jedu. Tady takhle. Kolem tady má, ok, kolem toho pole 18. Tak, tady má, tady už tady nic není, takže normálně po cestě chvilku. Sám to sice stoupí, ale tak to je jedno. Toho teda fakt jako moc mít nebudeme. Ale tak aspoň něco zatím. Já bych tam teda nějaký přístřešek pro to. Aby to nebylo jako jenom tak. Nějaký malý aspoň. Oh. Tak, tady pozor. Myslím, že tady trošku posekáme. Jenom dobře, že? Ano. Tady má. Aha, tady mi to stejně nějak jako nezbírá. Je tady totiž nejde sekat, no. Už tady by to už mohlo jít. Aspoň doufám. Jde? Jo, dobře. Ty kařičky taky to trošku posekáme. To je škoda, že to nejde tady ty animace posekat. Že takhle, jak by se to normálně mělo posekat, nevím, proč to tak nejde. Tak, tady po tom břehu. Já už si myslím, že to ani nejde. No, teďka už to je v pohodě. Už tam normálně dojedem. Ten už je asi plnej? Ne, dobrý. Které kam ho dáme, na ten přístřešek, na tu trávu. Dal bych ho někam, možná tady k tomu stromu. Které je tady místo. Buď sem, nebo tam ho dáme, koukám se do obchodu. Ne. Tady, a jaký, nějaký malej bych chtěl. Tenhle. Tady nic menšího není, takže, a to taky. By se mohli teda někdy koupit, ale 1 200 000 fakt nemáme. Nebo tady to solární a tak. Takže teďka teda koupíme tady ten malej. Ale kam? Já bych ho otočil, jak se to otáčí. Tak, když to dám tak nahoru. Dal bych ho tak sem. Sem. Jo, dáme ho semka třeba. Na toho na to najdem tak, aby se to nemusel couvat. Už ho teda zase plný, takže to ještě vysypeme, bude to asi. No, uvidíme, jestli bude konec videa. Ale nechtěl bych, aby to zase byl krátký jak to minulý. Chtěl bych, aby to tam bylo nějak dobře. Tak. No, ještě do toho trošku tak, tak. Jak se to dá vysypat? Jo, tady.
Ovečku vedle jsem teda nasypal, ale nevadí. My si teda necháme tady, tady to vezmeme. Jdeme ho vyprávět, já teda dodělám toto určitě. Potom tam ty pole asi nějaké taky. A tak jo. Takže to už bude teda, nebo ještě ne, nebo už to bude konec pro toho video, já se vám rozloučím a čau.